the end of the road, turn right, then take the second right. Turn right, then take the second right. At the end of the road, turn right. Turn right. Turn left.
keep left. After 400 meters, turn left. Turn left.
Čau. Ahoj. Jak ty to teda víš, prosím, jestli mám, kolik máš výklady? Pět, teďka jsem jednu složil a dneska bych měl složit ještě dvě, takže mi zítra by měl zbyt dvě v Hamburku. Zítra do Hamburky, jo? Mhm. Takže tak nějak prostě zítra dopoledne bude složit. Jo, dopoledne, no určitě. Mhm. Dobré, máme si vědět, jo? Jasné, zatím čau. Čau.
the end of the road, turn left. Then, take the second right. Take the second right.